Čau ty lidi, já jsem Sahir, zdravím vás z Brna, z Bystrce, z Altánku a dneska si ukážeme, jak na pop vault. Pop vault se používá u zídek, které jsou většinou o něco větší, zídky, na které rovnou nevyskočíte, ale chcete je přesto rychle a plynule překonat. Nejprve se ujistíme, že zeď, přes kterou chceme dělat pop vault, neklouže. Super. Potom je tady důležité si uvědomit, že se snažíme vlastně dostat nahoru, ale netlačíme hrudník úplně hned k té překážce. Potřebujeme tam mít trošku prostoru na to, abychom mohli nohy hodit bokem a zároveň, aby jsme se nebuchli kolenem do zdi. Pokud si nejsme jistí našema schopnostma, jestli dokážeme pop vault přes takovouhle zídku skočit, tak si nejdříve zkusíme takového naskakovaného krejna z jedné nohy. Pokud nejste schopni udělat pop vault rovnou, tak je dobrý postupovat podle tady těch mezikroků, které já vám ukazuji. Na to, abyste mohli oba dva tady ty mezikroky udělat správně, tak je důležitý znát techniku krejna. Pokud ji neznáte, klikněte na tady to video, naučte se ji, pauzněte si video a vraťte se sem. A druhá technika, která je pro tady to klíčová, je technika speed stepu, kterou naleznete tady. Pokud obě dvě tady ty techniky máte zvládnutý, tak si můžete vyzkoušet následující cvičení. Pokud jste zvládli předchozí cvičení, tak už máte opravdu blízko k tomu, abyste úspěšně skočili celý pop vault. Pokud se vám to pořád nedaří, tak do toho zkuste dát více energie nebo si najít trošku nižší zítku. Techniku pop vaultu samozřejmě zkoušejte na obě dvě strany. Zkoušejte si obě dvě odrazové nohy. Pokud tady to úspěšně zvládnete, tak můžete zkusit moji challenge. Já vám ji teď ukážu. Přeju vám hodně štěstí s nácvikem. Pokud se vám tady to video líbilo, dejte palec hore, okomentujte nebo ho nasdílejte a uvidíme se u dalšího videa.